Já jsem tu první přednášku nazvala schválně tak trošku provokativně, kde jsme, na což se nabízí možná stručná odpověď, ale přece jenom se s tím dáme trošku víc práce. A hlavně to, co s tím, protože ono nejde jenom o to něco jako popsat, to je samozřejmě strašně důležitý, protože když nevíte, jakoby, co se děje a nemáte schopnost to nějak systémově zanalyzovat, tak samozřejmě budete těžko adekvátně reagovat. Ale hlavně to, co s tím. A já bych se ráda, když jsme v komunitním centru, soustředila na to, co s tím mohou dělat občané. Samozřejmě můžeme dávat rady tomu, co by měla dělat OSN a co by měla dělat česká vláda případně, co se můžeme podívat, ale jde o to, že spousta činností a nutné práce je i na té dolní úrovni. Tak, já jsem hlavně nebudu moc sedět, protože jak jsem říkala, ve školství neustále chodit, tak se pokusím tak nějak jemně pohupovat v prostoru, abych moc nevrzala. Tak to, kde jsme, má řekněme několik rovin. Má to rovinu celosvětovou a má to potom tu speciální dimenzi českou. To z toho samozřejmě není nějak vytržená, ale je součástí toho, byť jsou tady nějaká, řekněme, česká specifika, kterým se budeme za chviličku věnovat. Na té světové úrovni žijeme v té současné době, můžeme to charakterizovat jako dobu dosti přelomovou, jako dobu, ve které se mění to, na co jsme byli celé dekády zvyklí. To znamená, dochází k nějakým dosti důležitým změnám a jedna z nich konec konců je dobře patrná v té rovině ekonomické, to je mi nejbližší, já jsem ekonom, a říkáme jí velká recese, tedy to, co se objevilo a stále trvá v těch, řekněme, nejvyspělejších ekonomikách, nebo řekněme obecně zemí západu, i když samozřejmě to Japonska to není moc geograficky západ, ale řekněme, že strukturu ekonomiky a vyspělosti tam patří. My tam pozorujeme několik dlouhodobě velmi negativních jevů a zdá se, že ty současné elity nejsou do značné míry schopny pochopit ani to, co se děje, a nejsou schopny na to hlavně adekvátně reagovat. To je jeden výklad, druhý taky je možný, že nejsou ochotny, to je samozřejmě další z těch možností. Já tady nechci zabíhat do podrobného popisu toho, jak vypadá ekonomika těchto zemí, koneckonců k tomu se můžeme vrátit v debatě a je to jaksi standardní obsah mých přednášek, taky pro přednášek, kterými týrám své studenty, ale aspoň pár základních rysů. Ty nejvyspělejší země čelí několika problémům nebo řekněme asymetrii. Já vypíchnu jenom pár z nich, protože já bych o tom prostě samozřejmě mohla mluvit hodiny. Ta první zásadní je otázka práce. To, s tím se samozřejmě setkáváme v nějaké formě i u nás. Ono už před tou velkou recesí, před jejím vypuknutím v roce 2008 jsme v řadě těch zemí mohli pozorovat to, že i když třeba tam byl nějaký kladný růst, 2,5–3%, tak ta nezaměstnanost byla stále poměrně hodně vysoká. A tenhle ten trend se samozřejmě s vypuknutím té velké recese ještě několikanásobně zhoršil. Je to otázka toho, do jaké míry je dnes marginalizován nebo chcete-li prekarizován ten faktor práce. Jako ekonom můžu uvést pár čísel, zase nechci být úplně odborná, ale jenom pro nějakou základní představu. Nám se těch posledních zhruba 20–25 let vytratila jasná vazba mezi HDP a mezi růstem pracovních míst. Dříve, to byl takový klasický argument, že když roste ekonomika, vznikají pracovní místa, že dobře znáte. Ono už to není moc pravda. Hlavně v těch nejvyspělejších zemích prostě ty ekonomiky dokázaly spíš generovat nějaký růst a potřebovaly k tomu stále méně pracovních míst. To je opravdu dost velký problém. Když to řeknu úplně lapidárně a možná trošku ošklivě, stále více a více lidí se v tomto systému, ne celkově, ale v tomto systému stává přebytečnými. To znamená, není pro ně žádné pracovní uplatnění. A to je problém, který zažívá jak Evropa, tak velmi silně Spojené státy. Co s tím souvisí, jsou další sociální negativní fenomény, obrovský nárůst pracující chudoby. To je něco, co k nám přišlo z rozvojových zemí a dneska, když se podíváte na statistiky, tak Německo a Spojené státy prostě mají speciální jaksi kolonku, už to není nezaměstnanost, ale prostě je tam kolonka pracující chudoba. To znamená, ti, kteří pracují, mají nějaké zaměstnání nebo několik, řekněme, menších úvazků, ale vydělávají si tak málo, že třeba ve Spojených státech jsou závislí na potravinových lístcích. Dalším problémem s tím souvisejících je obrovská nerovnost.
Ta nerovnost, ty nůžky samozřejmě jsou mezi zeměmi a oni jsou hlavně uvnitř zemí, roste ta nerovnost. A já, protože jsem ekonom, tak prostě hraju v těch statistikách, taková trochu úkylka, ale přece na tu moji práci je třeba. A zrovna nedávno vyšla zpráva Mezinárodní organizace práce a ta se dívá, prostě, jak se vyvíjejí mzdy v různých zemích a globálně. A došla k jednoduchému závěru, že mzdy většiny lidí byly krizí velmi silně postiženy, ale to, co absolutně postiženo nebylo, byly platy a odměny vrcholových manažerů. Ty naopak, ty jejich bonusy neustále rostou a to i teda v současné situaci, kdy té ekonomice západních zemí se nedaří dobře, řečeno velmi mírně. A byly tam i rozdíly. Samozřejmě největší ta nerovnost je ve Spojených státech, takže tam bylo takové jedno zajímavé číslo. A abyste to neposlouchali, tak vás tady trošku zapojím, zkuste si tipnout. A to je oficiální číslo, to není jako nějaká fantazie. Kolikrát víc vydělává vrcholový manažer nějaké korporace ve Spojených státech než průměrný americký zaměstnanec? Ne, to bylo mi málo 50. 500. 508krát. 508krát. To je číslo, který samozřejmě absolutně nemá co dělat s nějakou produktivitou práce a podobně. No? To je absolutně mimo ekonomickou realitu a je to přesně to, co profesor Kerr popisuje jako nesouměřitelnost. A tohle samozřejmě se všechno projevuje nutně na těch společnostech, ten nárůst napětí, sociálního napětí a s tím všech souvisejících jevů, koneckonců jako je růst různých, řekněme, extremističtějších hnutí, jako je třeba Tea Party ve Spojených státech, to je prostě odraz tohohle pohybu. Je tam ale ještě jedna další rovina, to je hodně, ale ještě aspoň jednu zmíním, a to je velký napětí mezi politikou a mezi ekonomikou. My jsme byli zvyklí v těch minulých dekádách, třeba 50. 60. léta, že zkrátka dobře ten národní stát prostě má moc vynucovat si určitá ekonomická pravidla na svém území. Odborně bychom řekli, že je ekonomický a hlavně fiskální suverén, znamená, že drží daně a ty pak nějak redistribuje, prostě provozuje nějakou svoji vlastní hospodářskou politiku. To samozřejmě z části, ještě pravda je, ale ze stále zmenšující se části, protože ta skutečná reálná moc se z té úrovně politické posunula do té ekonomické. Prostě ta moc se nám prohodila. Dneska mezi sebou nesoutěží firmy, nadnárodní korporace, ty spolu často velmi úzce spolupracují a umí se vyhnout trhu hlavně, ale soutěží mezi sebou státy. A teď si uvědomte, co to znamená v té politické rovině, když máte nějak volené vlády, pak se můžeme samozřejmě bavit o tom, jak vypadá volební proces a tak dále, ale dejme tomu, že tady prostě je nějaká volba lidu nějakým procesem, jaký je manévrovací prostor pro nějaká zásadnější politická rozhodnutí. V tom světovém měřítku, a není to jenom v těch nejvyspělejších zemích, ale převážně v nich se nám vlastně objevuje fenomén, kdy ty mocné nadnárodní korporace, z nichž řada má prostě aktiva větší než je HDP České republiky, si dokáže vytvořit zákony na míru přesně tak, jak jim se hodí. Klasickým případem, o kterém se u nás skoro vůbec nemluví, je utajeně probíhající dohoda mezi Spojenými státy a Evropskou unií o partnerství v obchodě a investicích, TTIP. Díky Wikileaks teda něco víme, jinak bychom nevěděli téměř vůbec nic o téhleté dohodě. A tahle dohoda mimo jiné v sobě obsahuje jednu hrůznou věc, před kterou já varuju všude, kolik jim. Je to je to článek 11 dohody NAFTA, je to vlastně doložka investor-stát. A tahle ta doložka investor-stát říká, že pokud určitý národní stát udělá nějaké opatření, je to velmi jaksi široce napsáno, nějaké opatření, které může poškozovat zájmy investora, takže ten investor ho může žalovat u speciálního tribunálu, který je sestaven nikoliv jako ze země, ale ze soukromých právníků, který jak si rozhodne a asi si dokážeme představit jak. My už víme jak. Tahle ta doložka je platná v rámci NAFTA, to znamená Spojené státy, Kanada, Mexiko, už to funguje několik let a umožňuje to nadnárodním korporacím žalovat státy, pokud udělají nějaké opatření, které se jim nehodí. Což může být prosím pěkně cokoliv. To může být zavedení povinného zdravotního pojištění třeba.
to může být silnější ekologická legislativa, může to být zkrátka cokoliv. Jo. A tohle je jeden z těch nástrojů, který podle mě symbolizují to, co se děje v té současné, především západní, ale nejenom ekonomice. To znamená, že ta ekonomická moc si vynucuje pravidla přesně na míru a ta politická moc, místo aby kontrolovala, dominovala, tak jí slouží. Úplně se ten poměr sil obrátil. A to je opravdu hodně vážný problém, protože potom se vám různě na zdech v těch západních zemích objevuje jedno heslo, kdyby volby mohly něco změnit, byly by zakázány. No to vypadá jako ironie, ale to není až zase taková. Tohle je jeden obrovský, tohle je prostě jeden z mnoha problémů, je jich spousta, nebudu jmenovat všechny, potom se můžeme v diskuzi konkrétně na něco zaměřit, ale tohle je prostě to, kde se momentálně nachází ten západní svět. Ne, že by ten zbytek světa byl ideální, všechny země mají problémy, Rusko, Čína, ale oni jsou trošičku v jiné fázi vývoje a řeší trošičku jiný problémy jinými způsoby. Některý z nich můžou být inspirující, některý vůbec ne, to je potom otázka. Kde je Česká republika? No my jsme plně v tom. My jsme integrováni do té ekonomiky především západní, především do Ruské unie. A ta naše integrace proběhla na počátku 90. let. A nutno říct, že proběhla pro nás velmi nepříznivým způsobem. My jsme se totiž integrovali na bázi de facto kolonie. Když se podíváte dneska na to, jak vypadá ekonomika České republiky, tak samozřejmě můžete se dívat na HDP na hlavu, dobře. Podívejme se na to strukturálně, to znamená, kdo co vlastní, komu to patří a kam to jde. No, což je pohled, který moc často v médiích nezazní. Když se podíváte na to, jak vypadá, jaký jsou tvůrci hrubé přidané hodnoty v ekonomice, dominantně to budou zahraniční firmy. Velmi typicky finanční sektor. No, finanční sektor, nějakých 98% aktiv prostě je ovládáno pobočkami zahraničních bankovních matek. No, velmi silně automobilový průmysl, elektrotechnika a tak dále, bych mohla pokračovat. Zkrátka, ta průmyslová páteř té ekonomiky je neříct celá zahraničníků, ale z velké části zahraničních rukou. To má samozřejmě své velké nevýhody, protože ve chvíli, kdy se zařadíte na této pozici do té světové ekonomiky, tak se to jednak špatně mění, jako ne, to nejde, ale jako je to poměrně obtížný úkol, potřebujete na to mít trošku národohospodářské myšlení, což u nás teda docela chronicky absentuje. A samozřejmě to taky znamená, že jste pod tlakem těch mateřských firm. No, to znamená, jak určuje ta matka ceny. Že? Tak matka prostě řekne, ty tady něco montuješ, řekněme montáž se střední přidanou hodnotou, tady je nějaká cenová úroveň a do tohohle si mi vejdeš. Jak to uděláš s těm mzdama, mě nezajímá samozřejmě. Jo? Což mimochodem potom by mohla být hezká otázka, rozbor, co způsobí skutečně ta devizová intervence České národní banky. Takže řečeno jednoduše, vy nejste finalisté ceny, vy si neurčujete cenu, to znamená, jste pod cenovým tlakem, což mimo jiné znamená, že to je chronická brzda na to, aby u nás se mzdy vyvíjely, řekněme nějak tak odpovídajícně tomu, jak se vyvíjí teda celkově hrubý domácí produkt a jakým způsobem konvergovala česká ekonomika k té obecně západoevropské, řekněme. Odborně zase nám jenom 2-3 čísla. U nás se nastavilo takový jakoby zvláštní nesoulad základních veličin, které normálně jako v souladu jsou. To znamená, když se podíváme na HDP a zase porovnám to průměru, řekněme západní Evropy, tak budeme někde okolo 75–80%. Když se podíváte na cenovou úroveň, tak to bude o něco nižší, ale jde velmi rychle nahoru. A když se podíváte na mzdovou, tak budete nějakých 42%. Tady jsou obrovsky rozevřený nůžky, to znamená tady prostě je nějaký veliký rozdíl. I kdybych to vzala na tu úroveň cenovou, tak prostě tady vám někde skáče 20% bodů, což je jako docela dost. A teď je otázka, kde to je ty zdroje, kam se podívou, protože nezůstávají očividně tady v té ekonomice, ale jdou pryč. A to je další problém té české ekonomiky, obrovský odliv zisků. My jsme země, která má velké množství zahraničních investic na našem území, což nutně znamená, že to, co se tady generuje, z určité části odchází pryč. Je to u nás už poměrně velký číslo, samozřejmě Irsko je na tom ještě hůř, ale to bych asi nedávala jako za vzor. Vy jste si udělali nějakou představu, když vezmete HDP jako koláč toho, co vyrobíme v české ekonomice, koláč, tak přes 7% z toho koláče, což jako už poznáte v té ekonomice, to není úplně málo, odplouvá pryč.
Jo, obrovský odliv zisku, protože samozřejmě ty zahraniční firmy u vás neinvestují, protože vás nějak zvlášť milujou, ale protože prostě chtějí, abych tak řekla, dostat svůj libru masa zpátky. A to samozřejmě dostávají a několikanásobně. No a potom máme, to jsou problémy dlouhodobí. To jsou dlouhodobí strukturální problémy, o kterých se u nás moc nemluví. My jsme nerozvíjali vlastní struktury, naopak jsme si ještě spíš nechali rozbít a převzít. Napravit se to dá, ale není to úplně jednoduchá věc. No a potom takový ty naše domácí problémy, které se samozřejmě týkají toho, že jenom málo kdo v této zemi má bohužel představu o tom, jak má vypadat nějaká národohospodářská politika a většinou je to takový, jako já to už tam patlání s proměnutím, jakože tady tomu 2% ubereme a tomu 2% dáme a to, že jako je ta národohospodářská politika, což samozřejmě není, to je prostě nějaká jemná redistribuce většinou pro nějakou vlivovou skupinu. Problémem, který zasahuje k nám, je dobývání renty. To je ta dohoda TTIP, to je teda jako opravdu velký měřítku. U nás to známe konec konců taky, kdy si různé zájmové skupiny včera nechávají tvořit zákony na míru a hlavně se jim vytváří prostor ve veřejném sektoru. To znamená, to, co bylo veřejné, co bylo spravováno obcí, krajem, vládou, etc., tak se předává soukromým. Jo, to znamená, může to mít podobu třeba naší velmi povedené penzijní reformy, tak to je typický dobývání renty, anebo potom to může být to, že stát, to, co byl dřív schopen dělat sám, předává soukromým subjektům. To se rozrostlo enormně za Nečasovy vlády, to znamená to, že ministerstvo si nechává dělat extra právní expertízy. No to tam já by to dělalo, jo? A zadává to extra zvlášť. A tím způsobem vám z toho veřejného toku prostě unikají, oni uvádí oficiálně samozřejmě stovky milionů, spíš to jsou miliardy. A k tomu bychom mohli přidat špatný výběr daní a teda a teda. Na DPHčku nám uniká mnoho desítek miliard. Když to dám dohromady ten balík, tak tady mám nějaký zásadní problémy ve světové ekonomice, který nevypadají vůbec dobře z dlouhodobého hlediska. Je to nějaký zásadní přelomový bod v oblasti nejen ekonomické, ale taky sociální samozřejmě, v oblasti mezinárodních vztahů, protože ta moc se posouvá ze západu na východ a ze severu na jih. A ono není nikdy úplně příjemný, když ten hlavní dominant těch mezinárodních vztahů, což jsou USA, tak dneska tu pozici samozřejmě ztrácejí, to je vždycky velice napjatá doba, protože oni mají absolutní dominanci vojenskou, nebo ještě pořád, odcházející ekonomickou a odcházející kulturní, to je velice nebezpečná kombinace. No a do toho můžeme přidat politickou, morální krizi, případně ekologickou, a když se vám to spojí všechno dohromady, tak prostě zjistíte, že jako západní civilizace procházíme nějakým rekordně přelomovým obdobím. Někdo tomu říká kolaps říše římské, no prostě pád civilizace, to ještě úplně nepadá samozřejmě, že? Ale je prostě v té mezi, kdy ta její komplexita narostla nad míru, kterou je schopná ta společnost zvládat. My jsme v tom, a ještě k tomu teda máme své české problémy, nám připadají samozřejmě obrovský, tak je tak cítíme, protože v tom žijeme. Ne, že by ta situace byla z globálního hlediska jakoby jiná, ale přece jenom, kdybychom si nezadělávali spoustu vlastních, hloupých, zbytečných problémů, tak by to bylo podstatně jednodušší. Otázka exekucí například, že? Neuvěřitelný prostě systém, ve kterém, když zjistíte, že před 20 lety jste nezaplatili za popelnici, tak vás to bude honit do konce života, jako jo. Přece jenom tohleto se jakoby v těch civilizovaných zemích úplně neděje, že se můžou řešit problémy jiného typu. To, co mě trošku trápí a proč jsem se rozhodla i něco založit před 4, skoro 3,5 lety, je to, že v těch českých zemích je taková trošku pasivita. Víte, já mám těchto besed mnoho, nejen v Praze, já jsem pragocentrista naopak, a po celé republice a už dělám několik let. A bavíme se o různých alternativách a možnostech a podobně. A většinou to naráží na reakce typu u nás tohle nejde, u nás tohle nebude fungovat a to není možný a podobně. Já cítím jako hodně velkou frustraci, skepsi a takový všeobecný pocit, že jsme diváci v té hře. Že se na to můžeme dívat, může se nám z toho dělat špatně, více či méně, z toho, co se děje u nás, tak řekněme z toho světového hlediska. A to je asi tak všechno, co s tím můžeme dělat a maximálně se snažit o nějaký vlastní
individualizovaný přežití. A já se vás pokusím přesvědčit, nebo aspoň vám říct, že jsou i jiné možnosti, jak než reagovat tím uzavíráním se sám do sebe. Máme pár zahraniční inspirace. Já asi nebudu jmenovat moji drahou Latinskou Ameriku, když asi by byla sobě nejbližší. Ona je to trošku jiný svět, a teď nemyslím jenom temperamentem, ale prostě tím, jak jsou lidi zvyklí spolupracovat, chovat se k sobě a tím, že prostě Latinská Amerika je dneska kontinent, který má ten klas. Tam prostě se něco děje, tam prostě jsou nějaké myšlenky, ideje. Když se podíváte na ten západ, tak můžeme se dívat ekonomicky nebo jak chceme, ale možná, že jeden z těch největších jednoznačných znaků úpadku západu spočívá v tom, že my nemáme myšlenky. My nemáme velký ideje. Jo. Ty už má někdo jiný, ten východ nebo hlavně ta Latinská Amerika, to vždycky říkal Egon Bondy, poslední naděje západní civilizace Latinská Amerika. Jo, že tam prostě něco kypí, co s tím můžeme nesouhlasit, kritizovat a tak dále, ale prostě tam se něco děje. Jo. A když jsem teď měla jak to vidění v rozhlase, tak jsem říkala, že mi ta Evropa připomíná jako zahnívající rybník. Jako, jo. Ve smyslu pojedeme tak, jak jsme jeli doposavad, ono to nefunguje, fungovat nebude, ale my nic jiného neumíme a pojedeme v tom pořád. Nicméně, ono jakoby trošičku nějaký pohyb je i na tom západě, ale je hodně inspirovaný právě třeba tou Latinskou Amerikou. Je samozřejmě vždycky šitej na míru těm lokálním podmínkám, ta inspirace je vždycky trošku omezená, nemůže to přebírat úplně automaticky, jako třeba referenda Švýcarsko, jako jasně, je to zajímavé, ale my nejsme Švýcaři, oni to dělají 300 let, takže jako něčím se inspirovat můžu a něčím řeknu, to asi by třeba u nás to nešlo, ale je dobrý tyhle ty věci sledovat. Zkrátka, že na té dolní úrovni se něco děje, protože lidi si někteří uvědomují, že ta situace je mnohem vážnější, než se nám říká. A že představa, ono to zase nějak půjde, jako není úplně to pravý ořechový. Kolikrát jste slyšeli za posledních 5 let, že krize už odeznívá a že je tady křehké oživení? Každý měsíc bez sporu, že jo? Ale křehké, už je to tady, jako. A ono furt teda nějak jako nic. A na tom toho práce teda už vůbec. A to nejenom u nás, říkám, u nás jsou ještě speciální české problémy, jo? Ale ani v té západní Evropě, ani prostě v těch Spojených státech, ta míra nezaměstnanosti je pořád vysoká, chudoba roste, nerovnost. A slyšeli jste pořád, no a už je to tady, jako není prostě. Protože ty fundamentální problémy nejsou pořád vyřešeny. No a těch reakcí je na to možných spousta, můžete se na to vykašlat a říct si, nic s tím neudělám, pokusím se nějak žít, a nebo se zkusit nějakým způsobem aktivizovat a něco dělat. My máme jako velkou inspiraci, kromě té Latinské Ameriky, ještě jedno hnutí ve Spojených státech, to by nám možná bylo mentalitou trochu bližší, jmenuje se New Economy Movement, hnutí za novou ekonomiku nebo nové ekonomické hnutí. A oni se snaží aplikovat určitý návrhy z dola, to znamená, má to tu dolní aktivitu, ale zároveň vypracovávají i koncepce na komplexní změnu ekonomiky a společnosti, protože si uvědomují, že prostě takhle to dál nejde a že většina těch elit, evropských a amerických, má udržovací charakter. Jako, když jste slyšeli naposledy od nějakého státníka, a teď nemyslím ani Latinskou Ameriku, ani na východ od nás, ale prostě západní Evropa, když jste od nějakého státníka slyšeli nějakou grand idée, je to, co byste označili za opravdu velkou myšlenku. Před půl roka. U koho? François Hollande, sociální ekonomika. 70% daň. Souhlasím. Daň a sociální ekonomika. Grand idea je velká. Nevím, jestli grand idea, ale sociální ekonomika beru. Dobře. Není to jeho idea, zase je to spíš Latinské Ameriky, ale dobře. No. Včera Lauda řekl, že nemáme žádné myšlenky, jako kritický, což bylo docela celý přiznání. No já. Tak ještě zjistíme, že to nakonec kypí. Jasně, něco se objevuje, jsou to takové jako menší náznaky, není to úplně koherentní. Tak, co se dá všechno dělat? Já začnu novým ekonomickým hnutím. To nový ekonomický hnutí ve Spojených státech je už dneska docela veliký proud. Oni to mají trošku lehčí než my v tom, že tam ta komunita má velkou tradici, oni jsou zvyklí, že stát jim až zase tak moc nepomáhá a že když nedrží při sobě a nepomáhají si sami, tak můžou špatně skončit. Což nevím, jestli je ideální pro Evropu s nějakou tradicí sociálního státu, to je samozřejmě diskuzi, ale je to každopádně zajímavý, co tam můžeme najít. Tak, můžeme tam najít za prvé tendence o soběstační komunity. To je klasika. Jakmile je zlé, tak se vždycky snažíme být soběstační, teď nemyslím na úrovni třeba jedné vesnice, to někde může být, ale ne.
obtížnější, ale spíš jakoby zajištění pro případ, řekněme, nějakého civilizačního kolapsu nebo prostě pro těžkou situaci, znamená rozvíjení alternativní energetiky, decentralizované systémy a samozřejmě velká podpora zemědělství, které šlo u nás popelkou. Když se vrátím, tady přece jenom u toho západu ta potravinová krize v roce 2008 vyvolala nějakou reakci, že prostě řekli a bacha, jo? A to ještě byl Sarkozy, který prostě řekl, zemědělství je strategický sektor a potravinová soběstačnost je důležitá. Vy asi víte, že u nás zemědělství je sektorem, který bylo považován za nudný, zbytečný, nedůležitý a že se právě vždycky říkalo, když nebude jídlo, tak se ho dovezeme. No, ono to není moc pravda. Ta krize 2008 nám to ukázala skvěle. Jako Evropy se o tolik nedotkla, protože tam má nějaký svůj mechanismus, ale z toho globálního hlediska, když začalo jít do tujího a ceny potravin začaly růst a prostě začaly problémy s distribuováním, tak co udělali ty hlavní vývozci, jako byla Indie, no, potravin, nebo Argentina? První, co udělali, bylo, že zakázali vývoz. Chci mít sám pro sebe prostě. V tu chvíli košile blížší než kabát a světový trh. Jo. Takže je tady nějaké přehodnocování těch politik a dneska ta potravinová soběstačnost se bere vedle energetické bezpečnosti jako jeden z hlavních strategických cílů. Potěšilo mě, že je to v koaliční smlouvě, ale samozřejmě uvidíme, do jaké místo bude realizovat. Ale zpátky těm věcem z dola. No, co vzniká? Vzniká podpora té lokální ekonomiky. Ta má spoustu různých možností od časových bank, výměnných systémů, lokálních měn, což je hodně dobrý nástroj. Vznikají etické banky, které nepoužívají úrok, vznikají družstva peněžní, což je něco, co u nás má velmi dlouhou tradici, Cyril Kampelík. Bohužel u nás naprosto zdestruktováno politikou České národní banky. Když se podíváte, jestli dneska nějaký sektor ve Spojených státech roste, tak je to právě sektor družstevní, to znamená to, že se lidi dávají dohromady a snaží se nějakým způsobem uspokojovat svoje potřeby sami, ať je to v oblasti peněžnictví, protože se poučili z toho, že právě když měli peníze u nějakého malého družstva peněžního, možná credit unions prostě, tak oni nepřišli, když to ještě někde jinde taky mohli taky ztratit úplně. No a zkrátka, protože ten sektor, který opravdu je ten dolní pohyb, nám začíná docela zajímavě růst. No a potom je ten Hollande, který se taky inspiroval trošku ve Spojených státech, ale hlavně v Latinské Americe, a koncept sociální ekonomiky, to znamená podpora neziskového sektoru. Víte, já si myslím, že jeden z těch základních problémů té západní civilizace je otázka práce. Už jsem to tady naznačovala. Prostě. On se říká, že není práce. To není pravda. Práce je nekonečný obrovský množství. To, co není, nejsou zaměstnání. A to je velikánský rozdíl. Je tady velké množství práce, které je potřeba udělat, ale která není ani společensky ohodnocována ve smyslu prestiže a už vůbec ne finančně. Proč? Protože má veřejný charakter. Ona negeneruje zisk, aspoň ne v krátkodobém horizontu. Péče o starý, o seniory, o děti, o nemocní, o invalidy, o zeleň, kultura, věda, výzkum, školství. Tam všude je obrovské množství práce, kterou by bylo potřeba udělat, ale která samozřejmě musí být. No, já jsem zmínila děti, tohle. Kterou by potřeba nějak udělat a taky nějak ohodnotit. Jo. Bude to generovat krátkodobý zisk? Ne, nebude. Je to typicky veřejný sektor? Ano, je. Musíme na to ergo mít veřejné zdroje. Že? Proč není stát fiskální suverén většina? Státu tím trpíme taky, samozřejmě. No, protože tady jsou nějaké parazitické struktury, které to prostě systematicky nahoudávají. Daňový ráje, offshore centra a všechno to ostatní, ty auditorské firmy, co jim pomáhají tyhle věci odklonovat. Plus samozřejmě vnitrofiremní ceny u těch nadnárodních firm. Dá se s tím něco dělat z dola? No sakra, že dá. To není pravda. Nečekejme vždycky, že se to chopí nějaká politická strana. Jako někdy může, jsou ty případy, ale já bych na to úplně nespoléhala. Když vezmu mimo toho New Economy Movement, který samozřejmě podělá věce kde, tady máme ještě, zůstaneme v Evropě, britský UK Uncut. Ty sledujou, kdo jak platí daně v Velké Británii a když neplatí, tak dají Bengál. A samozřejmě se snaží provádět to, čemu se říká společenský bojkot. To znamená tu firmu naprosto znemožnit. Povedlo se jim to třeba u Starbucks, když zjistili, že se příliš neobtěžuje ve Velké Británii platit daně, když vydělává miliardy. Samozřejmě takových firm bychom našli spoustu. Můžeme se podívat konec konců na francouzský Attack, který se snaží o prosazení globálně nebo aspoň na evropské úrovni Tobinovy daně na zmenšení spekulativního kapitálu. Co se snažím říct je, že i na té dolní úrovni, která u nás je chronicky podceňovaná, se dá udělat spousta věcí. To je první věc.
o tom ještě můžeme bavit. A druhá je, že my jakoby pořád očekáváme, že někdo jako přijde, prezident, nová strana, premiér, nová vláda, a že to jako všechno udělá za nás a my jsme pořád v pozici těch diváků. Jako, můžete tímhle způsobem uvažovat, ale já si myslím, že těch uplynulých 25 téměř let by už nás mělo poučit, že tohle teda jako fakt nefunguje a že se na to úplně spoléhat nedá. A ono je to taky hrozně velký plýtvání, protože já když takhle přednáším všude možně a prostě se bavím od Zlína po Plzeň a od Jablonce po Brno, tak zjišťuju, že mezi lidma je obrovský potenciál znalostí a expertního vědění. Třeba toho jejich oboru, třeba ne celku, ale prostě toho jejich oboru. A ten potenciál úplně leží ladem. Je nevyužitý prostě. Máte pocit, že to nemáte komu říct, že to nikoho nezajímá a kdyby třeba někoho napadlo se si politicky angažovat, tak možná, že zjistí, že prostě bohužel v řadě struktur politických stran se prosazují jiné vlastnosti, než je zrovna expertní vědění, píle a práce a to může vést ke znechucení a potom ten člověk se zbytečně stáhne, je to prostě obrovská škoda, protože jak říkám, tohle to prostě leží ladem a ta aktivita je nevyužitá. Těch možností, co dělat, je hrozně moc a já si myslím, že jestli se snažím něco dostat do té české společnosti, tak je to nečekat, že to někdo udělá za mě, ale zkusit to udělat sám. Protože ty lidi dělají chyby, někdy něco prostě neudělají úplně ideálně, to je normální, protože my se to všechno vlastně učíme, že jo. Jako v těch Spojených státech prostě mají s tou komunitní prací, jako to dělají prostě desítky let, ale prostě mají to zorganizovaný a je to pro ně něco naprosto přirozeného. Máme spolupracovnici, prostě, která mi napsala, že když někdo prostě u nich onemocní v tom sousedství, neighborhood, kde prostě oni žijou, prostě se střídají mezi sousedama, kdo vaří a kdo přivezme péči. Automaticky vůbec jakoby nenapadne nad tím uvažovat. Jo? Stejně tak mají mezi sebou různý časové banky, když jsou nezaměstnaní, tak prostě ty mi opravíš něco a já ti uvařím jídlo. Co my konec tu děláme taky jako sousedskou výpomoc, jo? Akorát to nebereme jako nějaký sofistikovaný systém. A to jde dělat ve větším a s mnohem většíma ekonomickýma přínosama. No a kvůli tomu já jsem teda před těma 3,5 letma asi už založila tu alternativu zdola, abychom tyhle ty věci přinášeli i do toho českého prostředí. Některý není potřeba přinášet, některý prostě dobře známe, velmi dobře, akorát upadli v zapomnění nebo prostě získali takový negativní punc. Toho, co se teď snažíme, jsou věci týkající se rozpočtů obcí, měst a krajů. A snažíme se jinak, aby ty rozpočty taky jako byly trošku třeba transparentní a hlavně, aby do nich taky občané mohli trošku víc mluvit. To znamená, aby věděli, jak to jejich město si vede nebo čtvrť, co dělá, co financuje, z čeho bere zdroje, co je možné udělat. Takže tady potom máme nějaký materiály na participativní rozpočet, což je jedno z témat, se kterým chceme vyrazit, tak si i na osvětu pro komunální volby. Není to žádný experiment. Je to věc, která funguje v nějakých 2000 městech po celém světě, počínajíc z Porto Alegre, tam to vymysleli v Latinské Americe, až po americký Chicago, takže to není tak nic special. Chceme podporovat tu lokální ekonomiku, na to je spousta nástrojů, můžeme se o tom pobavit, protože ono to platí jako u toho státu i v menším měřítku. Prostě je dobrý, když ty zdroje se drží tam, kde se generují. A to jsou samozřejmě nástroje, jak to udělat, jak nám to odplouvá někam jinam. A teda za státu samozřejmě, tak je v tu chvíli problém, protože ta ekonomika prostě nemá to, co by potřebovala, chybí to, co vygeneruje, no a samozřejmě to se nutně musí odrazit i na té sociální situaci. Takže podpora lokální ekonomiky, včetně samozřejmě zemědělství nebo chcete-li městského zahraničení, které je taky docela zajímavou alternativou, která se rozvíjí zase v Latinské Americe, ale i ve Spojených státech. A nepodceňovala bych to, protože otázka potravy a přístupu k vody vůbec se může stát brzo poměrně klíčovou. Tohle je jenom pár témat. Ono je samozřejmě možné dělat spoustu věcí na té místní, lokální úrovni, existují okrašlovací spolky a podobně. Já bych byla hrozně ráda, kdyby prostě v těch daných místech, kde působíme, a někde už se to trošku i daří, vznikaly takové jakoby inkubátory nebo společenství lidí, kteří by se dávali dohromady na těch expertních otázkách. To znamená takový to slučování toho kolektivního rozumu, no prostě to, co je dneska roztrhaný, individualizovaný, dávat dohromady, vytahovat z toho ty myšlenky, protože jakoby čekat, že jako přijde
někdo, nějaká velká jako osobnost a všechno to jako vyřeší a bude mít to úplně jasno, nevím, to se mi nezdá úplně, jako stát se to možná může, ale asi bych se na to úplně nespoléhala, aby neleželo zkrátka ladem a bylo využitý to, co v lidech ve vás, říkám v lidech ve vás, tady je. Potřebujeme spoustu věcí v tom českém prostředí. Potřebujeme vlastní média, se tady nebudeme rozebírat, no můžeme rozebírat to, jak fungují, tady máme mediální odborníka, jak fungují veřejnoprávní média, že jsme si neudělali vlastní komunitní, zase v Latinské Americe prostě se dá dohromady pár bloků a mají vlastní médium a jsou schopni prostě to utáhnout. My nejsme jakoby moc zvyklí kooperovat, jsme hodně individualizovaní, ono to souvisí samozřejmě trošku i s tím sunem té doby, těch posledních 20 let. A potom nám tyhle ty dovednosti, které jsou jinak potřeba pro zachování té společnosti, poměrně chybí. No, samozřejmě můžete mít pocit, že se dá dělat spousta dalších věcí, nebo taky třeba nic. A nebo že je možné dělat think tanky a vydávat články a psát o tom, ale ono by to neměla být jako aktivita jenom pro jako vyvolený, ale máme takový heslo, říkáme, že každý může něčím přispět, což je pravda, jde o to spíš jakoby najít to, čím a dát to dobře dohromady. A to naše druhý, který jsme se ale učili teda od indiánského náčelníka kmene Hopi, vyjadřuje to, že možná pořád čekáme na toho, kdo přijde a teď to jako rozřízne. Že? No to bylo hezky i v těch volbách, jo? Prostě se čekalo na tu jednu personu, bohatou, on tam Andrej tam dělá pořádek. Že? Jo? Ono to jako málo kdy spočívá úplně na jedné osobě, to by to musel být Ježíš Kristus a možná ani tam teda ne, kdyby neměl svoje následovníky. Takže právě proto jen používáme to heslo my jsme ti, na které jsme čekali. No, ono je skutečně primárně o to si uvědomit, že umíte spoustu věcí a že ten, kdo sedí vedle vás, umí taky spoustu věcí a pobavit se o tom a dát to dohromady. A tyhle ty aktivity někdy budou začínat tím, že si vybudujete nový hřiště vedle a řeknete si, no co, jako to nezmění světovou ekonomiku. To máte pravdu. Světovou ekonomiku to nezmění, ale naučí vás to několik důležitých dovedností, jako je třeba si věřit a kooperovat a ono se to vlastně taky může rozrůst něco většího. Není to žádný samospasitelství, nenabízím tady jako nějaký zázračný lék, nějakou parceu, ale myslím si, že je to malý krok k tomu, aby se určitý věci dali do pohybu. Myslím si, že to stojatý, co tady máme, jako opravdu potřebuje dát do pohybu a že jenom čekat na ten pohyb těch elit si nebude. Podle mě je to pravý řešení, že je potřeba, aby se to začalo vířit trochu i od spodu, i když to nevylučuje to, že by možná mohlo i ze shora. Tak já děkuji za to, že jste si tady vyslechli moje řeči a budu se těšit na debatu.